Pane Jezevčíku, hurá, hurá, dneska máme v Treceně Akbal náš den od... No jo, konečně máme. A máme ho s 8. tónem, který dává úspěch na všech úrovních. Možná, pane Jezevčíku, že dneska ty naši paničkové to nitro fakt už dvojitě vymetou a s tím 8. tónem se jim podaří mít úspěch úplně všude. No možná, víte, měli bychom jim věřit. Oni nám sice nedávají víru ani důvěru, ale my chytrý psi, co máme základní školu a učňák. A nebo taky my hodně vzdělaný. My jim totiž tu důvěru dáme. My jim ukážeme, že i když oni nás mockrát zklamali, tak my umíme použít to srdce, ve kterým je láska, přátelství, důvěra, naděje a hlavně co, Foxy? No přece odpuštění, a to my totiž umíme s tím srdcem pracovat. No právě, my psi to umíme, my odpuštíme, ale ty paničkové, oni to držej, oni se bojej zklamání, bojej selhání, ty zrady furt je držej, místo toho, co by řekli srdci, hele, dej mu naději, dej mu odpuštění, jako ty psi to tak mají. Já vím, ale víte co, řekneme ty moderátorce, ať s tím něco udělá a jde konečně do práce pořádně. A začne zase dělat ty videa pro ty lidi. A ona bude, to ona nevydrží jinak. Ona koukala na ten summit a furt si něco psala. To ona jim to řekne všecko. Dobře teda, pane Jezevčíku. My si dáme dneska úspěšný den s 8. tónem. Posvítíme jim dvojitě do temnoty. A ty lidi, ať si s tím nějak poradějí.